Súhra človeka a jeho najvernejšieho priateľa v krásnom a čistom horskom prostredí. To sú hodnoty, ktoré spája šport, o ktorom širšia verejnosť určite nemá také povedomie ako napríklad o futbale či hokeji. Volá sa Mašink a my sa pozrieme na jeho dve disciplíny, skioring a psie záprahy. Nejprve malé vysvobození z laviny pojmů. Mašink se dá obecně popsat jako sportovní využití síly tahu psů. Laicky řečeno si pod ním můžeme představit jakékoliv psí spřežení, ať už v létě s běžcem nebo v zimě s lyžařem či sáněmi. Celé toto sportovní odvětví má svůj původ v krajině Zlatokopů na Aljašce. A skiering znamená v překladu doslova řízení lyží. Tým je tedy složen z běžkaře a jednoho nebo dvou psů. Do našich končin přišel ze Skandinávie, kde také najdeme světovou elitu tohoto sportu. Skieringu nás se věnuje zhruba 200 registrovaných závodníků. Není to úplně masový sport, ale v České republice má zhruba 20-letou historii. Malá popularita je v tomto případě bohatě vyvážena sportovní hodnotou a zážitky. Ono řídit se za svým hyperaktivním čtyřnohým miláčkem ze strmého svahu na dvou úzkých prkínkách. To už nějaký ten adrenalin vyprodukuje. Aby bylo toto počínání co nejbezpečnější, je logicky potřeba zvláštní vybavení. Pes musí být oblečený ve speciálním postroji, který ho nijak neomezuje v pohybu a nedře. Dále je spojený k lyžaři šňůrou s amortizérem, aby ty nárazy nebyly tak silný pro lyžaře i pro toho psa. Lyžař má na sobě speciální sedák, který umožňuje pohyb na běžkách. A dále potřebuje to nejlepší běžecké vybavení jako každý pořádný běžkař. Podobný adrenalin s trochu jinou technikou a o něco větší smečkou je možné zažít v další disciplíně mašingu, psích spřeženích. Já jsem se k tomuhle sportu dostal, když jsem skončil s motokrosem a motoskýringem. Co mě na tom lákalo, tak bylo hory, dobrodružství, to, že člověk pracuje se psama. Celkově jsem bral psy jako společníky. Víc takovými psími společníky, ať už ve skieringu nebo psích spřeženích, ale někdy nemusí být zrovna jednoduché. Navíc je potřeba perfektní výcvik, který by měl vyústit v intuitivní souhru lidsko-psího spřežení. A k takovému výsledku vede cesta dlouhá a trnitá. Já závodím 7 let se svým psem a jsme pořád ve fázi, že se to učíme a doufám, že někdy tahle ta fáze skončí a budu moc říct, že to umím.